Dobrý den, já vás vítám u prvních online dialogů na téma Talenta rodič. Moje jméno je Marek Klumský, jsem hlavním metodikem českého florbalu a dnes budu dělat moderátora. Účastníky diskuze bude Zdeněk Haník, místopředseda Českého olympijského výboru, Michal Ježdík, sportovní ředitel České basketbalové federace a Michal Barda, aktuální reprezentační trenér švýcarské házenkářské reprezentace. Diskuze se ale můžete zúčastnit i vy, a to skrz aplikaci Slido. Stačí, když se připojíte na www.sli.do, zadáte hashtag talent a můžete nám do studia posílat otázky. Budeme rádi, když se zapojíte co nejvíc a my vám tady ty otázky zodpovíme. To je prozatím vše a za chvíli začneme. Děkuju. Tak dítě by mělo být především náruživý. Mělo by projevit vášeň. Ono to v podstatě vychází z trenéra, protože když tu vášeň má trenér, tak ta jiskra přeskočí. Tak samozřejmě musí mít nějaký podíl předpokladů talentu, ale myslím si, že nejpodstatnější je ten postoj k té činnosti, kterou dělá. Jedna věc je vášeň, kterou bychom měli my rodiče, trenéři a učitelé podporovat v tom dítěti. Druhá věc je charakter, aby to dítě bylo seriózní ve vztahu k tomu procesu. A třetí věc si uvědomit, že jenom ta kvalitní a radostná činnost, která je součástí toho procesu k excelenci, může vést k nějakému úspěchu na jejím konci. A tím úspěchem nemusí být jenom úspěšný sportovec, ale člověk, který je zralý a dobře vybavený pro život ve společnosti. Je to určité umění, jakým způsobem probouzet u těch dětí vášeň, lásku, jak ji podněcovat. Na druhou stranu bychom měli být obezřetní v tom, abychom jaksi tuto snahu nepřežívali a
na ty děti, i když sice pozitivně, až příliš nepůsobily. Tady vytváří takové prostředí, kde ty děti mají možnost objevovat tu lásku k tomu sportu, tu vášeň sami a sami vlastně rozvíjet, dávat k tomu podněty, inspirovat, ale nevnucovat. Dětem dát prostor a více svobody a rodiče trošku do toho zapojit a nějakým způsobem, když ne vychovat, tak aspoň inspirovat. Tak ještě jednou vám přeju dobrý den. Vítám tady svoje hosty. Zdeňka Haníka. Dobrý den. Michala Ježdíka. Ahoj Marku, dobrý den. A Michala Bardu. Dobrý den. Tak, hned na úvod, první rychlá otázka k prvnímu tématu. Zdeňku, talent stvořen anebo zrozen? Podle mě zrozen, ale dotvářen. A to všechno za předpokladu, že si vyjasníme, co je talent. A to doufám, že bude předmětem toho pořadu. Že to není jenom dovednosti, kterým se klaníme zbytečně moc, ale že je spousta talentů a že skoro každý člověk nějaký talent v sobě má. Takže v tom případě stvořen. Děkuju. Michale? Já si myslím, že víc stvořen, že obrovskou součástí toho talentu je právě hledání a poznání toho, s jakou částí toho talentu byl člověk zrozen a to, aby člověk našel prostor a lásku a zarputilost s těmi předpoklady dál pracovat a ten talent dotvářet. Děkuju. Michale? Stvořen. Stvořen i proto, že si myslím, že dovednosti nejsou spojený s naším DNA, které si přinášíme a že mnohem důležitější je vášeň, pracovní etika a ochota se zlepšovat. A proto i vidím velkou důležitost v roli trenéra v tom stvoření. Děkuji všem za odpovědi. A osobně ještě doporučuji divákům případně knihy, které přišly od Českého olympijského výboru, Talent nerozhoduje, nebo případně Sportovní gen, kde se tato problematika také uvádí. A jdu do druhého tématu, který už nakousnul Zdeněk. To znamená, co je to vlastně talent? První, kdo nám na tohle odpoví, na tuhle otázku, je Jirka Velš. Na začátku mě určitě formovala láska k pohybu a ke sportu a vášeň pro to, co jsem dělal. Začal jsem hrát na malém městě, ke sportu mě přivedl můj otec a samozřejmě tehdy, když mi bylo 8 nebo 9 let, tak jsem si ani nedokázal představit, že by sport pro mě v budoucnu měl znamenat tolik, co potom znamenal, že by měl být mojí prací. To znamená, na začátku to všechno bylo o radosti z toho, že jsem běhal po hřišti, z toho, že jsem byl v kolektivu se svýma kamarádama, z toho, že jsem se pomocí toho sportu mohl vlastně projevovat a použít tam nějakou přirozenou kreativitu. Takže bylo to spíš o těch pocitech a o těch přirozených vlastnostech. Tak, Jirka nám odpověděl na to, co je talent dle jeho a já poprosím další ikonu basketbalu, Michala. Co je to talent? Já jsem na to lehce odpověděl na tom začátku. Já si myslím, že určité předpoklady samozřejmě k jakékoliv činnosti, kterou chceme dělat, potřebujeme. Nicméně tím druhým a z mého pohledu mnohem důležitějším faktorem je ta vášeň, která na začátku formuje ten směr, kudy chceme jít. A zde vidím právě velký význam okolí a prostředí, ve kterém se ten člověk pohybuje. Poprosím Michala Bardu. Já bych navázal na tu lásku a vášeň. Podle mě obrovskou součástí talentu je hledání cesty a hledání toho, jak tu svoji vášeň realizovat, protože talent neznamená, že se člověk s něčím narodí, ale že do něčeho doroste a něčeho dosáhne a tam ta vášeň, ta hledání a zarputilost a schopnost překonávat překážky hrají obrovskou roli. Děkuju, Zdeňku. Já půjdu ještě o Petro Vejš, že zazněla láska, zazněla vášeň, ale já bych řekl posedlost, že vlastně, i když těch talentů je velký spektrum, tak ta posedlost je jakoby podle mě tím klíčovým a nejklasičtějším příkladem toho je Ester Ledecká.
u který vlastně ze slov Tomáše Banka, jejího trenéra, vlastně vyplývá, že ta posedlost je hlavní karta její, že vlastně ona není ochotná ničím jiným žít než tím svým sportem, což nemusí být optimální model pro život, ale pro ten vrcholový sport se mně zdá, že je to jeden z dost nezbytných předpokladů, čili posedlost. Já tady v tom navážu ještě slajdem, který nám říká, že 50% dětí se rodí s potenciálem stát se olympijskými sportovci. Zdeňku, tak jak bys jako zareagoval na tohle číslo? Jak bys s tím pracoval? Já jsem to slyšel, ale nejsem si tím jistý, že to tak je, ale vlastně spíš obecně to napovídá tomu, že to spektrum talentů je vlastně široký a že pokud máme být zodpovědní trenéři nebo rodiče, tak umožnit tomu talentu vykvést, jako, ať je to jakýkoliv. Já doufám, že se k tomu dostanu, že to jde někdy do konfliktu třeba se vzděláváním, aby dneska je ideálem třeba, aby se dítě dobře učilo, no ale když je posedlý třeba tím sportem, tak to někdy dojde do kolize a je otázka, čemu by mě ty rodiče měli rozsvítit. Rozumím, děkuju. Já navážu rovnou na druhé téma, to znamená jenom tohle, když shrnu, tak tady zazněla vášeň, zazněla tady posedlost, láska k tomu sportu a taky chuť se zlepšovat, to znamená pracovat na sobě. A tím se dostávám k druhému tématu, to je, kdo je originál toho dítěte, s kterým je potřeba pracovat, ale každý pracuje na něčem jiným, jak zmínil Zdeněk, někdo na škole, někdo na sportu a každý jde jinou cestou a případně jinak rychle. Michale Bardo, tebe poprosím teda teďka, aby si navázal na to, každé dítě je originál. No to je právě ta největší výzva pro rodiče a samozřejmě pro trenéry, ale pro rodiče v první řadě, aby si uvědomili, že dítě nemusí být takové, jaké oni si přejí nebo jaké oni si vysnili, ale je to originál a rodiče by to měli respektovat a měli by ho podporovat i v tom, co třeba jim je cizí. Já jsem dokonce, když jsem ještě sportoval, tak jsem měl zážitek z německé Bundesligy, kde jsem se potkal už v poměrně zralém věku jako zkušený hráč s trenérem, který byl velmi puntičkářský a byl to exot, vzdělané, co přednášel na univerzitě a ten se rozhodl, že mě naučí, jak mám v 35 letech chytat brány. A já jsem říkal, Rolfe, to nebude, já chytám prostě úplně jinak. Já chytám tak, jak to vyhovuje mě. On byl přesvědčený, že mi poradí. Přinesl také speciální testy, které testují rychlost. A samozřejmě golman by měl být rychlý, já jsem někdy rychlý nebyl. A on mě nechal projít ty testy, něco se mu nezdálo, tak mě nechal jít tu sérii po druhé, po třetí. Pak celý ty aparáty zbalil a odvedl zpátky na univerzitu, aby je přecejchovali. Já jsem říkal, trenére, aparáty a technika jsou v pořádku, ale já jsem pomalý, já to vím už 15 let a musel jsem se naučit v bráně hrát a chytat tak, aby to fungovalo. A to byl samozřejmě extrém, ale souvisí to s tím, že ten balanc nechat dítě dělat a nacházet vlastní prostředky a přitom jako rodič mu pomáhat a radit, To je jeden z hlavních rodičovských úkolů, které máme. Ver, děkuju. A tím pádem nechám na Zdeňka, aby navázal, protože Michal zmínil to, že ho musíme nechat vybrat. A teď se dostáváme do konfliktu s tou školou případně. Já už jsem to vlastně naznačil, že já jako dítě, Michal říkal, že byl pomalej, tak já jsem zase byl malej na volejbal. Ale byl jsem právě posedlej tím volejbalem a věřil jsem tomu, že se stanu jednou prostě volejbalovou hvězdou. A vlastně jsem měl v hlavě jen ten volejbal za základní škole, potom na gymplu to bylo nejvíc vidět, že vlastně trpěla ta výuka, protože já jsem nepřepnul, prostě pro mě byl ve světě volejbal a prostě přírodopis a to všechno bylo na druhý a trpělo
tímto studium naštěstí jsem měl osvícený kantory, který řekli, no tak dobrý, tak mu dáme 4 z milosti, protože on hraje výborně ten volejbal, je tím posedlý, jenomže ono se to propsalo nahoru. Že ta vášeň, ta posedlost a ta zaujatost tou činností se vlastně propsala už třeba do vysokoškolského studia, kde jak jsem náruživě sportoval, tak jsem potom stejně už náruživě studoval. A tak já vlastně beru v ochranu všechny kluky, který dělají něco pořádně, něčím strašně žijou a trošku tím trpí škola. Takže já jsem reprezentant a beru tyhle kluky v ochranu. Dobře, zmínil jsi vlastně kantory, který byly osvícený. Co rodiče? Ty to trpěli. Matka, když se vrátila z rodičáku, tak prostě přikládala mokrý hadr na hravu a otec ji uklidňoval a moc tomu nevěřili, tomu vývoji, ale nějak v tom volejbale mě podpořili a samozřejmě si o tom mysleli svý a samozřejmě je to asi trápilo, co jsem vyváděl v té škole. No ale nakonec to ustáli a vlastně vytvořili mě podmínky, aby to mohlo pokračovat. Mm-hmm, super, děkuju. Michale, k tomuhle tématu. No, mně se líbí to, že každé dítě je originál a já si myslím, že všichni, kdo jsou v tom procesu ve vývoji toho dítěte, což od spoda je rodič, pak je to pedagog a trenéři, tak by toto měli vnímat. A jsou to problémy hlavně ve sportovních hrách, kdy těch dětí máme na hřišti více, to samé platí pro učitele na základní škole a my se snažíme je učit a vzdělávat, myslím i tím tréninkem, ve smyslu jedna velikost pro všechny. A to si myslím, že je fatální chyba nejenom toho našeho sportu, respektive sportovních her, ale i českého vzdělávání. My potřebujeme jít víc ke každému individuálně. A pokud se nám to podaří, tak jsem přesvědčen, že objevíme mnohem více talentovaných dětí, a to nemyslím jenom pro sport. Dobrý, děkuju. Já poprosím momentálně video s profi hráčem, který v mládí sportoval tak, jak sportoval. Tak prosím, video Mesil. Este es el campeonato, estamos en el complejo deportivo Campos Lagos. Ahí invocó una ya. Esto es en el Callao, ¿ah? ¿Cómo? Sí, sí, hace, lo vimos jugando con el Barcelona. Mira lo que hace. Oh, no, la paró como loco, como loco la para. Escucha, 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 escucha. ¡Gol de Medrán el Chivo Neira! Bastante grande. Sí, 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 bien loco. Tiro libre. Gol. Pero Dios mío, alguien que pare ese muchacho. Mira, oye, oye. Mira lo que viene, ¿eh? Mira lo que viene. Vuelve a tocar la pelota, adiós. ¡Ay, el 10! ¿Ese eras tú? Mira, ¡cuidado, Leo! Mira, gol, ¿no? Claro, ahí le da el pase al compañero, ¿no? Y más gol. Sí, no, él lo roba. ¡Paren a ese enano! Tak, viděli jsme video Messiho, kterýmu se podařilo stát se vlastně profisportovcem a živit se tím, co ho baví. Ale máme tady taky statistiku, která říká, že pouze vlastně 5% dětí se vůbec stane těmi profesionálními sportovci. A Michale, co pro tebe znamená tato otázka, tohle číslo? No, já si myslím, že to je velmi přehnané číslo. Já bych šel ještě mnohem níž. Já si myslím, že se to pohybuje mezi 1-2% ze všech dětí, které se začnou věnovat nějakému sportu, tak se jich pouze 1-2% bude tím sportem živit. A to je právě ta hlavní zpráva pro rodiče, trenéry a pedagogy, kteří kolem dítěte se pohybují, že v podstatě připravujeme toho svěřence pro další život. Že si nejenom nese ty dovednosti, které ho naučíme, ale zároveň si nese vlastnosti, schopnosti, které pak bude používat i v tom reálném životě. Tím nechci říct, že sport není reálný, život je velmi reálný, nicméně se mu také nemusí věnovat. Dobře, navážu otázkou, která nám přišla od diváků na slajdu, to znamená, dá se talent kvantifikovat? Myslím, že mnoho lidí by si to přálo, aby se talent dal kvantifikovat. Já bych do toho nechtěl jít a nejdu do toho a snažím se jít právě tou druhou cestou a jít spíš do toho procesu.
Zdeňku? Já jsem chtěl jenom zareagovat na to, jestli 5% nebo 2% je jedno, protože na začátku to může vypadat úplně stejně. Je tam nějaká posedlost a když je ten kluk nebo to dítě posedlý, tak ten začátek je stejně a pak třeba narazí na limit a není vrcholovým sportovcem. A nebo není nakonec vůbec sportovcem, to je ale jedno. My vlastně otvíráme dveře, umožňujeme mu realizovat ten jeho sen. No a on se buď naplní, nebo nenaplní, ale to není žádná tragédie. Hlavně z toho nesmíme dělat tragédii mi na začátek a něco zbytečně omezovat. Čili jestli se nakonec dostane do vrcholového sportu 2% lidí, tak dobrý, ale začátek je stejný a já bych si všímal těch lidí, který opravdu zatím jdou, jakoby, no, vracím se k té posedlosti. Možná jenom se doptám, protože aby tady nezaznívalo, nebo pro mě, aby nezaznívalo, že se jedná jako talent, který vlastně je jenom pro ten sport. To znamená, my můžeme bavit se i o talentu, který je pro matematiku nebo případně pro nějaké další věci. A za mě je to teda k tomu, že hledáme vášeň, posedlost do čehokoliv, co vlastně to dítě jako zajímá. No to, samozřejmě, tak to vidím, že dokonce to víme i z vážné hudby. Michal Barda má možná příklad, že to zdaleka není jenom o tom geniálním talentu schopnost hrát dobře na klavír, ale je to taky o tom talentu u něj 6 hodin s vážní vydržet. Že to není jenom o nějakým prostě chimerickým talentu, který padá z nebes, ale že součástí toho talentu je, že ten člověk najednou zapomene čas a je 6 hodin denně u klavíru a ani ho to netrápí, že jo? Baví ho to a je ve stavu flow a vlastně tím se nejvíc naučí, že jo? Michale Bardo, a chtěl bys doplnit? Zdeněk narážel na tu známou studii Andersa Ericssona na Berlínské hudební akademii, z které potom vznikla ta teorie 10 000 hodin. V krátkosti znamená to, a bylo to mnoha studiemi potvrzeno, že to, co rozhoduje pro tu cestu a pro ten konečný úspěch, je množství práce a množství cvičení, které ty hráči, studenti, kdokoliv podle toho, čemu se věnují, dají tomu svému tématu a tomu, aby byli lepší. To je to, co jsem zmiňoval na začátku, to hledání té správné cesty. Ne, aby jim někdo přikázal a to, co říkal Zdeněk, aby je držel 6 hodin u toho piára, ale aby oni u toho chtěli být, aby zapomněli na to, že je nějaká televize, na to, že se měli naobědvat, na to, že chtěli jít ven nakoupit. To je to, co dělá ty mistry a tohleto učení, tenhle trénink, to, co člověk chce sám ze sebe, je právě ten prostředek, který dělá mistry. Děkuju. Děkuju. Michal ještě chce doplnit. Já bych jenom chtěl krátce doplnit k této teorii, že to učení těch 10 000 hodin je ještě bráno tak, že se děje mimo komfortní zonu. Že to nejsou ty standardní tréninky, ale kdy každý, kdo se něco učí, opouští svoji komfortní zónu v tom procesu učení. Ještě, jenom aby nám zaznělo to téma, který znělo každé dítě je originál, to znamená, jak tohle to učení v nekomfortní zóně zapracovat do toho individua na tom tréninku, Michale? Z mého pohledu vytvořit takové podmínky a prostředí, kdy člověk si neuvědomuje, že se vlastně učí. A to je na tom to nejtěžší. A to jsou ti nejlepší trenéři. Říká se tomu také řízené objevování. To znamená, že děti objevují sami možnosti řešení té dané situace. A začíná to už na pískovišti, kdy já, když jsem chodil s Alexem na pískoviště, bylo to tedy mnohem méně, než jsem si původně představoval, tak jsem tam viděl maminky, které určovaly ostatním dětem, hraj si s tím, hraj si s tímhle, dělej tohle. No ale to není to řízené objevování a to bychom právě měli přenášet i do tréninkového procesu. Michal mluví o implicitním učení a to znamená, implicitní učení je to, co jsme zažívali my na louce a při tom pouličním fotbálku, to se samozřejmě už nevrátí.
A já bych nechtěl, aby to tady vyznívalo, že horujeme pro nějakou absenci přísnosti trenéra. Já si myslím, že trenér má být přísnej a dítě to snese, tu přísnost. Ale trenér by měl mít taky schopnost se upozadit a stáhnout ve chvíli, kdy to dítě vlastně se dostává do stavu, který jsme zažívali my na té louce. Čili schopnost trenéra upozadit se, zmlknout někdy, nekomentovat, nemoderovat, nevysvětlovat, neradit a nechat to být, když to vidí, že to funguje, je důležitá vlastnost trenéra. Děkuju. Děkuju všem za odpověď. Řekl bych, že to nejvýznamnější, co tady zaznělo, bylo hlavně ta tvorba toho prostředí, ke kterému se ještě dostaneme v našem šestém tématu. A teďka jdu dál, jdeme na další otázku, která se týká vlastně výzev každého věku pro ty děti. To znamená, zde poprosím Zdeňka, jaký věk je pro co nejlepší? Ono to samozřejmě musíme rozlišovat. Kalendářní věk, biologický věk, herní věk a tak dále, jak dlouho to hraje. Řekněme, že tohle dáme stranou, že jsme si toho vědomi. Tak jistý chytrý pán Erikson vymyslel teorii, nebo on ji nevymyslel, ale on ji správně formuloval, že každý věk nese svoje výzvy a nese svoje nebezpečí. A člověk by měl ty výzvy naplnit a pokud je nenaplní, tak hrozí nebezpečí, že to nenaplnění té výzvy přinese do dalšího období. To znamená, že prostě do jednoho roku má být dítě mazlený. Jenom příkladově říkám, pak třeba přijde zlatý věk motoriky, kdy když promeškáme vývoj koordinace a rychlosti, tak už to potom nedoženeme a tak dále. Čili jenom v rychlosti, že by si trenéři měli být vědomi toho, že každý věk má svoje výzvy, ty by se měly naplnit. Pokud se nenaplní, tak hrozí, že to nebezpečí, to nenaplnění přenese ten člověk jako závaží do další etapy. Děkuju. Kdybys měl říct nějaký konkrétní věci, zmínil si do jednoho roku to mazlení, a něco pro trenéry, něco konkrétního, na co bys si chtěl určitě, aby nezapomněli? My jsme třeba ve volejbale přišli na to, že začali jsme hrát mini volejbal v barvách a přišli jsme na to, že dítě, jak dřív začne hrát volejbal a chodit do klubu, tak dřív začne tvořit návyky a dřív začne tvořit taky zlozvyky. Takže jsme přišli na to, že třeba techniku, to se netýká tolik basketu třeba, že tam musíme třeba dostat ve věku 7 až 9 let dostat pohybový vzorce do nich, protože to je období, kdy gymnastka dělá prostě dvojitý salta a to dítě prostě na to, aby se naučilo pohyb, je otevřený, kdežto třeba se systémama a s kolektivníma činnostma se dá klidně počkat do pozdějšího věku. Děkuju. Michal Ježdík chtěl reagovat. Já jenom krátce bych doplnil, že jsou tam i určité, řekl bych, pohybové vzorce, které je nutno naučit v tom věku, řekněme, 1 až 5 let. Jsou tam ty výzvy, co se týče období rozvoje rychlosti a motoriky, až potom by se měla přidávat síla. Je tam velice důležitý aspekt vrchol růstu, před kterým bychom neměli systémově posilovat s dětma. Ale pak se dostaneme ke sportům, Marku, Zdeňku a Michale, které naopak tu ranou specializaci potřebují. A za ty bych jenom jeden řekl, a to je třeba sportovní gymnastika. Takže ono to není zas tak jednoduché. Dobře, je něco, nějaký dokument, od čeho by se trenéři mohli odpíchnout, protože máme tady vlastně spousty literatury směrem k tomu tématu, ale některá česká literatura i si mezi sebou odporuje. To znamená, co jsou ty závazné věky, o kterých se bavíme? Zdeňku? Pro mě je to vývojová psychologie Eriksona nebo Příhody, nebo Říčana, který krásně nám napovídají, co bychom si z hlediska psychosociálního vývoje a potom motorického vývoje, na to je zase jiná literatura, měli odnést a měli s těma dětma dělat. Ale přesto bych řekl jeden příklad, ty jsi mě nutil ke konkrétnímu příkladu. Michal se hlásí hned. Ve chvíli, kdy mě někdo ve volejbale včas nenaučí správný odbití, třeba při nahrávce za hlavu,
tak mě to bude potom limitovat, že já budu se mě jednou rozhodovat jako strůjce hry a Spielmacher. A já se budu bát toho taktického řešení, protože budu vědět, že můj pohybový aparát to nezvládnul, protože mě to někdo včas nenaučil. Čili jeden z takových příkladů třeba z volejbalu. Rozumím. Michale Bardo, tvojí reakci, prosím. Já jsem chtěl ještě připomenout, že jak hovoříme o tom, že každý věk má své výzvy, že i věk rodičovství má své výzvy. A jednou z těch hlavních výzev je nechat naše děti, aby jejich vlastní výzvy v životě potkávaly. Abychom se hyperprotektivním přístupem nesnažili dětem všechno ulehčit a vlastně nesmírně škodíme, protože připravujeme o tu příležitost se učit, rozvíjet a být lepší. Máme samozřejmě pocit, že to víme líp a mnohokrát to víme líp, ale velmi často je důležitější pro to dítě, aby si to vyzkoušelo samo, než aby poslechlo svého rodiče, i když má ten rodič sebe větší pravdu. Děkuju. Michal se hlásil v reakci. Jenom krátký doplnění. Jednou z pomůcek je velmi dobrý materiál, který zpracovala kanadská vláda. Je to LTAD, Long Term Athletes Development, kde jsou i ty fáze, řekněme, vývoje, nejenom toho psychologického vývoje, velmi dobře zpracované, velmi konkrétně a jsou i pro různé sportovní disciplíny. Super, děkuju. Michal Barda i mluvil o tom, že vlastně potřeba nechat to dítě, aby si na to přišlo samo, kde se váže na množství chybování. To znamená, jaký je tvůj názor na chyby v tréninku? Chyba je nedílnou součástí procesu. My tu chybu hlavně v tréninku a sportování dětí, bych řekl, zveličujeme a upozorňujeme na ní. Já jsem přesvědčen o tom, že děti by měly chybovat, ale že by si měly zároveň uvědomit, že mnohem větší chybou je chyby opakovat, stejné chyby opakovat. A to je na tom to nejtěžší. Ale v tom nám můžou velmi pomoct rodiče. A ty jsou podle mě zbytečně senzitivní na chybování dětí, protože si stále myslí, že v podstatě jejich děti nemůžou dělat chyby. Naopak, chyba je nedílnou součástí procesu. Tenku. Já myslím, že je tam nutná rovnováha, aby někteří trenéři by nás asi odsoudili za to, kdybychom vlastně tady plédovali pro nějakou neřízenou svobodu. A já znovu připomínám, že je nutný a děti snesou přísnost, ale ta chyba je vlastně výsledkem režimu pokus omyl. A ten dítě, který není zvědavý, tak neskouší. Ten, kdo je zvědavý, což je správně, a zkouší, tak logicky dojde ke správným řešením i chybám. A tenhle proces my máme moderovat, takže tak nahlížím na chybu. Děkuju. Já poprosím ještě Michala Bardu, aby vlastně mi odpověděl na otázku, proč 70% dětí končí se sportem do 13 let? No, ty čísla jsou někdy dokonce ještě vyšší a jsou velmi podobné na celém světě, to znamená, i ty faktory jsou velmi podobné. A hodně to souvisí samozřejmě s tím, že děti hledají jiné naplnění, přicházejí na jiné školy a hledají budoucí životní cestu a kariéru. Ale ten předpoklad, aby pokračovali v tom sportu, je ten, aby z toho nižšího věku si přinášeli lásku a ten zájem, Zdeněk mluvil o hledání. A to hledání je to, co může ty děti vést dál. A průšvih samozřejmě nastává v okamžiku, kdy mají pocit, že už nemají co hledat, anebo že všechno, co hledali, našli. A nebo že rodiče nebo dospělí, velmi často jsou to bohužel rodiče, někdy trenéři, kteří mají nenaplněné ambice vlastní, tlačí děti do výkonu, který ty děti vlastně vůbec nehledají. Ty děti často hledají tu cestu a řešení. Ale my jako dospělí je tlačíme do výkonu a do toho, aby ty chyby, o kterých jsme před chvílí hovořili, aby je nedělali. A to je špatný.
A pak může dojít k tomu, že v okamžiku, kdy ty děti se dostanou do ještě většího stresu, musí řešit školu, musí řešit vyšší stupeň zodpovědnosti, tak najednou pro tu radost ze sportu a z pohybu vůbec nenajdou prostor a je to to první, co prostě opustí. A je to škoda. Michal už začal odpovídat na otázku od diváků, která nám přišla přes slajdu. Co nebo kdo je největším zabijákem toho talentu? Zdeněk se ještě hlásil na reakci. Já jsem se hlásil na reakci, doufám, že s Michalem nejsme v rozporu. No a co, když ve 12 a ve 13 letech skončí třeba v klubu, tak důležitý je, jestli si z toho sportování odnes to, co si odnes měl a prostě jde jinou cestou a sport nebo pohyb je součástí jeho životního stylu, už prostě přestal aktivně hrát, přestal aktivně docházet na tréninky, ale pro nás je důležitý, aby po nás, po trenérech, zbyla dobrá stopa. Jak ve smyslu lásky k pohybu, tak ve smyslu prostě lásky k té činnosti. To znamená, tak jde život. Někdo ve 12, ve 13 skončí, někdo jde dál a narazí na limit později a někdo proroste až do vrcholového sportu, ale tak jde život. A důležitý je, aby po nás, po trenérech, u dětí, potom dospělých, zůstala dobrá stopa za námi. Co to znamená pro tebe dobrá stopa v tomhle případě, když to není to udržení co největšího počtu? Aby na to vzpomínali jako já na kantory Hamáčka a Paštíku z Rychnova, který nás vedli k atletice. Já jsem v atletice narazil na limit, ale vzpomínám na ně vždycky v dobrým, že formovali můj život a že to bylo fajn. A já už jsem potom nebyl atlet a ani jsem nešel, přestal jsem chodit do atletiky, protože už se ten život vyvíjel jinak. A i kdybych nebyl volejbalista, asi bych na ně vzpomínal rád tak jako tak. A to je důležité, aby po nás bylo tohle. Rozumím, Michale. Tam jenom k tomu číslu 70%, to se ale týká, nebo ty statistiky jsou směrem k dětem, které úplně skončí se jako sportem. Zdeněk mluví s Michalem o těch případech, kdy pouze změnili sport. Ale mnohem kritičtější je právě absolutní burnout, kdy ty děti odcházejí ze jako sportu a přestanou se mu věnovat. A tím pádem mají malou zdatnost, jsou málo odolné například nějakým virům, které teď tady kolem nás proudí. Takže tam já vidím v tohleto číslo těch 70%. Tady jsme se dostali, bych řekl, k mnohem menšímu číslu. To je to, že přecházíš ze sportu. A to je výborná věc dokonce, si myslím. Ještě teda poprosím odpověď na tu otázku, co je zabijákem toho talentu, protože Zdeněk vlastně mluvil o tom, že je v pohodě, že se přejde jinam, ale Michal mluvil o tlaku na výkon. Co by si doplnil ty k této otázce? To je velmi složitý. Já zmíním dvě věci. Jedna věc je z mýho pohledu a opět hlavně ve sportovních hrách. Pro mě utkání v tom věku do 15-16 let není cílem. Je součástí procesu a zlepšování se. Já jsem pro hraní a musí se hrát a musí se hrát relativně dost, ale není to cíl to utkání. Je to prostředek ke zlepšení toho dítěte. A druhá věc, kterou považuji za zabiják, je přehnané drillování bez umožnění dítěti prostoru k vlastnímu rozhodování. A tam vidím dvě velké překážky, které nás teď limitují. Dobrý, já děkuju klukům za odpovědi, jenom abych to shrnul z toho, co tady zaznělo, to znamená, máme určité věky, co se týče například kondičních schopností, je možné je vyhledat v Canadian Sport for Life, v Long-Term Athlete Development, nebo případně psychologickou část od Říčana, případně Ericksona, kterou zmiňoval Zdeněk. A teďka pojďme dál na další téma, který částečně Michal tady nakousnul, to znamená přechod k jiným sportům, to znamená efekt více sportů. A zde se rovnou zeptám teda Michala Ježdníka, jaký to má dopad k těm sportovcům tím, že jako dělají více sportů v mládí? Já jsem zastáncem více sportovních aktivit v raném věku, a to už předškolním, a to i proto, aby děti se učili, řekněme, všestrannosti, obratnosti, aby mohli objevovat různé dovednosti a aby si je ukládali ad acta a ty nesou si pak v batohu svým životem. A
s prominutím je jedno, u kterého sportu zakotví. Já jsem přesvědčen o tom, a hlavně z mýho sportu, z basketbalu, že čím později, a samozřejmě tím nechci říct, že po 15. roku věku, ale se s basketbalem začne a čím víc vstupů z jiných sportů, z volejbalu, z fotbalu, z atletiky, z gymnastiky ten hráč má, tak tím má větší předpoklad a zároveň jsem přesvědčen i o tom a zkušenost mi to z trenérské praxe ukazuje, že většinou tito hráči i mají delší profesionální kariéru, nejsou tak opotřebováni. Já se jenom doptám, ty jsi zmínil, že mají větší předpoklad. Co to teda pro tebe znamená? No, přinášejí si věci z těch jiných sportovních odvětví, to je první věc. A druhá věc, nejsou unaveni, to je to, o čem mluvil Zdeněk s Michalem, nejsou unaveni tím specializovaným tréninkem, který je zaměřen na výkon. Protože ten výkon my musíme vnímat i z pohledu toho, co se kolem dítěte děje. V současná doba je brutální na výkon. Ve školech se chce po dětech výkon, ve sportu se chce po dětech výkon, rodiče chtějí po dětech výkon. Ale já si myslím, že to je posazený hrozně dolů. To znamená na první stupeň základní školy. A zeptám se, kdy je teda ten věk, kdy by se mělo tlačit na výkon za tebe? Já jsem úplně jasně přesvědčený, že výkon patří od 16+. Super, děkuju konkrétně. Poprosím Michala Bardu odpověď na otázku, jaký je efekt více sportů pro děti. My jsme teď hodně mluvili o výkonu, ale já si myslím, že ten důvod, proč hodně sportů má význam, je mnohem hlubší. Více sportů znamená mnohem všestrannější a širší kognitivní rozvoj. Rozhodování, rozvoj pohyblivosti, pohybové gramotnosti a schopnost i sociální a schopnost se lépe rozhodovat, ať už ve hře a nebo v tom sociálním prostředí. Předtím tam byla otázka, jestli lze talent kvantifikovat. Ono je to obtížné a pořád mluvíme o tom, že my hledáme, pro co to dítě vlastně talent má. A těch více sportů nám v tomhle hledání může hodně pomoct a výkon ten přijde opravdu až úplně na konci. Děkuju, Zdenku. Já jsem se v 16 rozhodoval mezi basketem a volejbalem a k tomu jsem hrál docela solidně hokej, takže vlastně samozřejmě, že proto zvednu ruku, ale taky vím, že to dítě vedeme k nějaký kázni a když ho přivedeme 3x týdně na trénink jednoho sportu, tak už tam třeba nezbývá tolik času pro jiný sporty. Protože to není tak spontánní jako dřív, už se nekope na ulici a tak dále, čili oni to, ty děti na ulici nepochytějí. A aby vlastně tohleto zdvížení ruky pro více sportu neznamenalo, že to dítě si dělá, co chce a chvíli je florbalistou a pak je volejbalistou a pak je trampem a tak dále. A vlastně dělá více sportu, ale nevedem ho ke kázni. Čili pro více sportu jednoznačně a líbí se mně, jak říkal Michal, že ten kognitivní rozvoj, protože herní rozhodování se utváří stejně ve volejbalu jako v basketu, ale musíme si být vědomi toho, že ta doba přinesla jiné podmínky a ve chvíli, kdy mám 3x dítě na tréninku a potom třeba víckrát, tak musím myslet na to, že tu všestrannost musím teda dodat já jako trenér. To znamená, uvedu příklad, že jsme dokonce i v extraligovém týmu ve Zbrojovce Brno byl pondělní trénink, byl čistý basketbalový trénink. Přihrávky, dribbling a potom hra. A to už jsme hráli extraligu mužů. Tak si myslím, že je taky na nás, aby jsme to umožnili v rámci svých sportů, tu všestrannost. Nejen abychom spoléhali na to, že by měl hrát zároveň 3 sporty, chodit, kam dřív. Dobrý, já poprosím, podíváme se, jaký měl efekt multisportu u sportovců, které ještě znáte. Thank you.
Tak, efekt multisportu samozřejmě neřešíme pouze v České republice, ale i ve světě. Za mnou můžete vidět odkazy na případně zahraniční trenéry, kteří se i pokoušejí multisport dělat na té nejvyšší úrovni, například v NHL. A teďka pojďme se podívat na dotazy přímo od vás. Tak poprosím slajdů a poprosím Zdeňka, aby odpověděl na otázku, je možný v dnešní době dělat více sportů závodně, případně dokdy? No, byl bych rád, protože jsem toho produkt, ale nevím, jestli je to úplně ještě možný. Čili pro všestrannost a více sportů ano, ale ne tak, aby to skončilo, že to dítě vlastně si zrovna vybírá, co ho méně bolí a sleduje tu snadnější cestu. A spíš se mně jeví optimálnější model, že dělá jeden hlavní sport a k tomu třeba jeden doplňkovej. A samozřejmě by bylo ideální, kdyby v tělocviku dělal všechno to, co jsme dělali my. Ale takže všestrannost ano, více sportů ano, ale pozor, je tady, taky ho vedeme k řádu a ke kázni k tomu svýmu sportu, že jo, k tomu jednomu. Jak se teda postavit k téhle otázce v tréninku? Chtěl bych konkrétní radu, případně jak to funguje u vás ve volejbale, když to dítě teda do 15 dělá více sportů, řekněme do 15, a vlastně přijde na ten trénink a řekne tomu trenérovi, trenér, já nejdu a nebudu ani na zápase, protože jsem na fotbale třeba. Je strašně důležitý, aby v tom klubu bylo jasno. Aby na toho trenéra netlačili na výsledky a on se dostal do stavu, že sakra, já to nestihnu, já mám jenom 3 tréninky, musím drillovat a tak dále, aby neměl tenhle tlak klubu, protože v tom případě by nebyl prostor pro tu všestrannost. Ale já jsem proto, aby jsme si mohli dovolit ve volejbalovém tréninku trénovat basketbalové činnosti. Byl bych proto a zvedám proto ruku, aby tohle bylo možné a vidím to jako správný a dobrý a vidím to, že toho hráče to nezbrzdí. Michale? Já tady budu ve velkém souladu. My musíme si uvědomit, v jakém prostředí se vyskytujeme. Ulice nám téměř zmizela. Pohybové aktivity školní jsou na velmi špatné úrovni, s výjimkou, samozřejmě jsou výjimky. To znamená, tady je nutná reorganizace pohybových aktivit, a to hlavně forem. A tím pádem to je všechno v rukou, nebo většina v rukou trenéru. A trenéři si potřebují uvědomit, že musí zařadit do svých tréninků právě ty všesportovní aktivity. A není jiná cesta, protože ty dvě předešlé složky té přípravy selhávají. Ulice pryč, škola nic moc. Takže musíme to dát do tréninkového procesu. To znamená, věnujeme prvních 20-25 minut, teď dávám jenom jeden jednoduchý návod, část tréninku právě těm všesportovním věcem, které, jak tady zaznělo, a to považuji za klíčový ještě jednou zdůraznit, mají vliv i na rozvoj rozhodovacích procesů, to znamená kognitivních procesů. A možná se tě doptám, v rámci tohodle z toho belgický fotbal přišel jako se zajímavou myšlenkou, jak tohle podpořit. Můžeš nám říct víc? Je to projekt, který se jmenuje Back to the Streets, není to jenom belgický fotbal, jsou to 3 státy Beneluxu a má to dva hlavní pilíře. První je, že staví je to správné slovo, různé venkovní hřiště, ale zároveň vytvářejí podmínky a prostředí pro rodiče, aby se nebáli ty děti na ty hřiště pouštět, protože to je jeden z důležitých faktorů, proč nám také děti mizí z těch venkovních hřišť. A pak je ten druhý pilíř a to je právě změna obsahu a forem tréninkového procesu. To je to, co tady už dvakrát zdůraznil Zdeněk a já to považuji za důležitý říct ještě jednou. Nebojíme se my, trenéři dětí a mládeže, zařadit do svých tréninkových jednotek ten všesportovní nebo multisportovní efekt. Děkuju. Přejdeme na poslední téma, který s tímto úzce souvisí. Moje otázka na vás teďka je, kdo vlastně vytváří to prostředí, ve kterém se ty děti zlepšují? Tak a jako prvního poprosím Michala Bardu, aby nám odpověděl. Samozřejmě všichni ty činitelé, které jsou na tom obrázku, vytváří prostředí, ale primární zodpovědnost za prostředí pro dítě mají jeho rodiče. A
A s tím souvisí i to, že jsme si navykli strašně delegovat spoustu věcí na odborníky a není to vždycky dobře. Hodně se bavíme o dovednostech, bavíme se o výkonu, ale klíčové pro to dítě jsou jeho vztahy. Prostředí, vztahy a podpora, tak aby dítě cítilo, že může udělat průšvih, může mít neúspěch a přesto je dále milován. Ty vztahy zakotvují dítě v bezpečném prostředí rodiny a umožní mu, aby se dopouštělo těch chyb a vědělo, že chyba je příležitost naučit se něco lépe. Znamená to, co můžeme udělat my jako rodiče především, je dát dětem jistotu, dát jim lásku a dát jim podporu v tom, aby zkoušeli, protože sport a pohyb je vlastně život na nečist. A když se nám tohleto povede, tak budeme moct někdy, někdo v 15, někdo v 25, říct, ano, co jsem mohl jako rodič, to jsem udělal a teď běž, milý synu nebo milá dcero. A to je pro rodiče strašně obtížná záležitost. Děkuju, Zdenku. No, já bych navázal, mně se líbilo, aby to dítě mělo pocit, že je milováno. I hráč musí mít ten pocit, že je milován. Nebo já bych strašně doporučil. A jako trenér jsem měl dojem, že jsem to dělal, že mě ty životy těch hráčů zajímaly někdy víc, než životy vlastních dětí. Tímto se jim omlouvám všem třem. A bohužel byla moje někdy chyba, že oni to nepoznali. Že jsem si myslel, že nemám s nima sdílet věci mimo hřiště. Uznávali mě třeba, ale tu moji lásku necítili a poznali ji třeba až později. Čili navazuju na Michala, jestliže dítě má mít od rodiče pocit, že přesto, že udělalo chybu, je milováno, tak by i ten hráč měl cítit od toho trenéra, že je pro něj něčím. Ono, láska je silné slovo, ale v 11 prstenech se dočteme, že vlastně lepší název pro ten proces, než láska, není. Takže myslím si, že i hráč má být trenérem milován. Dobře, kdyby jsi teďka mohl poradit svýmu mladšímu já konkrétní body, který bys teďka dělal jinak jako trenér, co by to bylo? Já teď dělám hodně s dětma, ale když jsem byl trenér profesionál, tak jsem vlastně dělal vždycky jenom dospělý. Tak rozhodně bych udělal jinak to, že bych s nima víc sdílel jejich životy. To jsem si myslel, že do toho mě nic není, že tady nejsem o toho, abych se s hráči kamarádil, odvedl jsem profesionální práci, to oni ocenili, ale nepustil jsem je do svého života a sám jsem jim nalez do života jejich a to si myslím, že by byla chyba. To bych napravil, ale už nenapravím. To znamená, ta rada je trávit s nima i ten čas mimo ten sport. Sdílet s nima jejich soukromý život, pokud samozřejmě to není v nějaká vlezlost, ale já jsem si to odříz. Já jsem jako trenér prostě řekl, tohle není moje funkce. Taky jsem měl nároďáky, to je pravda, ale odříz jsem si to a byla to chyba. O spoustě věcí jsem se nedověděl. A oni se nedověděli o spoustě mých věcí. Takže mě měli často za arrogantního blbce a já jsem arrogantní nebyl. Já jsem jim měl rád, ale třeba jsem jim to nedal poznat. Děkuju, Michale. Já se vracím zase k tomu prostředí. Souhlasím naprosto s Michalem, že velmi často se zbavujeme jako rodiče odpovědnosti tím, že delegujeme ne na experty jenom, ale na instituce. A to považuji za ještě horší, že tu odpovědnost máme my. A teď směrem k těm hráčům, to nejtěžší a nejlepší, co můžeme udělat, je vytvořit takové prostředí, kde hráči budou se cítit svobodně, když budou sdílet ty informace. A to je hrozně těžký. Ale pokud se nám to podaří, tak jsem přesvědčen o tom, že je to možná víc, než když je naučíme o jednu dovednost víc. Protože
Já jsem přesvědčen, znova to opakuju, že ten excelentní výkon je souhra fyzických, psychických a i sociálních vyvážených aktivit všech lidí, kteří jsou účastni toho procesu. A to je jak trenér, tak všichni členové realizačního týmu, tak ty hráči. A v současné době, kde v podstatě přichází nová generace hráčů a hráček, které jsou spojeny s novými technologiemi, tak to mají trenéři mnohem těžší, než jsme to měli my. Děkuju. A rovnou to doplním o otázku ze slajdů od našich diváků. Michale, poprosím tebe, co dělat v kolektivním sportu s jedincem, který má talent, ale nesnaží se zlepšovat a má bouřlivé období, kdy pak strhává sebou i kolektiv? Michale Ježdíku, to je na tebe. Já jsem myslel, že to bylo na Michala Bardo, že si to přečte ještě jednou. To je velmi těžký. Já si myslím, že záleží na věk, o kterém budeme mluvit, ale určitě bych tuto věc řešil jeden na jednoho s tím dítětem a kdyby bylo mladší, tak i s rodiči. Ale já bych primárně hledal chybu sám v sobě. Jestli jsem nevytvořil v podstatě špatný prostředí k tomu, aby se to dítě chtělo zlepšovat. Takže tyhle ty tři věci bych asi udělal. Máš nějakou konkrétní zkušenost s tímhle tím, nebo ty se s tím nesetkal ve své kariéře? Setkal jsem se s tím. Já mám takovou teorii, že jednou to řeším jeden na jednoho, pak to řeším jeden na jednoho plus rodič, když to je ještě ten věk, kdy rodič je tou nedílnou součástí nějakého problému v uvozovkách. A třetí věc, že to řeším s hráčem, ještě jeho spoluhráčem, aby v tom už bylo více lidí, kdo tomu může pomoct. A pak je čtvrtý krok, který jsem ale aplikoval pouze ve profesionálním sportu, a to už je rozchod. Rozumím. Děkuji za odpověď. Zdeněk chtěl reagovat. Já jsem jenom chtěl reagovat, ale nevím, jestli jsem to nezapomněl už, ale jo, já se vracím furt k té posedlosti. Ve chvíli, kdy vidím u dítěte, že je velmi problematický, ale je posedlý, tak zhluboka dejchám a snažím se prostě být trpělivý a vyčkat. Jakmile vidím, že to je lempl, který kličkuje životem, tak to se s ním radši rychle rozloučím. A samozřejmě i ten má šanci se změnit, ale znovu se dostávám na začátek, tak abych to neprodlužoval. Rozumím. Já poprosím Michala Bardu, aby nám odpověděl na to, co vlastně rodič může udělat pro to svoje dítě, aby ho podpořilo. No, hodně odpověděl už předtím Zdeněk. Sdílet s ním věci, sdílet s ním jeho život a sdílet to, co je nejdůležitější a nejcennější, to, co máme, a to je láska a čas. Prachy a nové boty a lepší vybavení, jasně, to může být hezký, ale ta společná činnost a společný čas je to nejdůležitější, co dětem můžeme dát. Dobře, doptám se na tohle sto. Co když nám ale ten rodič argumentuje to, že on ví, co je pro jeho dítě nejlepší a nám jako trenérům přijde, že to není to nejlepší z hlediska rozvoje toho dítěte? Michale. No, měli bychom potlačit svoje trenérské ego, které nás zpravidla tlačí do toho výkonu, a přiznat sami sobě i tomu rodiči a případně mu to říct, že je to právě ten rodič, který má primárně za to dítě zodpovědnost a za jeho další kariéru, za jeho další život a za to, že to dítě velmi pravděpodobně bude jedno z těch 98 nebo 99%, kteří se tím sportem živit nebudou. To znamená, ten všestranný rozvoj a ta láska a společně strávený čas je z mého pohledu v tomhle primární. Děkuju. A tím pádem se dostávám ke Zdeňkovi. A Zdeňku, po tobě bych chtěl odpověď na otázku, jak se teda pozná ten dobrý trenér, kdybych jako rodič chtěl poznat, jestli tam k němu to dítě mám dát. Já v první řadě si myslím, že dobrý trenér rodiče zvládne. Že prostě z těch 10 rodičů, kteří se snaží infiltrovat do tréninku a radit a tak dále, se dá 9 eliminovat tím, že jim
dobře vysvětlím, že i já chci pro dítě to nejlepším a vysvětlím jim svoje postupy a řeknu jim, že prostě trénink je moje záležitost. A určitě tam bude jeden magor, který ho nepůjde zvládnout, bohužel tak jde zase život. Ale myslím si, že dobrý trenér rodiče zvládne. Ale na tvoji otázku, jak se pozná dobrý trenér, já si myslím, je to trošku hranatá výpověď, ale aspoň bude srozumitelná. Já si myslím, že trenér mládeže musí být v první řadě dobrý člověk, až na druhém místě odborník. Samozřejmě ideální je spojení, že to funguje obojí, ale myslím si, že klíčový je, aby byl dobrý člověk, srozumitelný pro to dítě, kde vytvářel prostředí, kde se to dítě cítí dobře. A i třeba přísnej, ale aby to byl prostě dobrý člověk, protože když to dítě sportovat nebude, tak přinese přeci další hodnoty, které mu dal ten dobrý člověk. Čili jestli bych měl odpovědět ne vyhýbavě a ne relativizovat, tak na prvním místě, aby to byl správný chlap nebo ženská a na druhém místě odbornost. Děkuji. I když na ní strašně tlačíme s celou tady naší partou trenérskou, ale tolik asi. Děkuju. Michale, tebe teda poprosím, jak si ověříš to, že ten tréninkový proces u toho dítěte jde vlastně dobře? No já to, protože jsme u toho dítěte a mládežníka, tak to opět budu spojovat s těma třemi základními faktory. A to je to, jestli trenér probouzí v tom dítěti tu vášeň k tomu sportu a radost z té hry. Zjednodušeně bych to řekl tak, že vytváří most mezi srdcem toho dítěte a tou hrou, tím pohybem, tím sportem. To je první nejdůležitější faktor pro mě. Druhá věc je, že je pro to dítě partnerem, že se nepovyšuje nad ty děti, ale zároveň je přísnej. To je to, co říkám Zdeněk. Já bych to nechtěl oddělovat, protože pro mě to není černá a jako bílá věc, že je to něco jiného. Prostě přísnost tam musí být. A třetí faktor, který bych ještě doplnil, a to beru v kontextu vývoje sportovních her do budoucnosti, které budou vyžadovat rychlé hráče a zároveň hráče, kteří se musí rychle rozhodovat. To znamená, aby jsme vytvářeli prostředí a podmínky, které evokuje děti se samostatně rozhodovat. Děkuju všem. Přiblížili jsme se k závěru. Já teďka vás poprosím, abyste jednou větou shrnuli to nejdůležitější, co byste těm rodičům chtěli sdělit k tomu talentu. To znamená, poprosím Zdeňku tebe. Já bych rodičům sdělil, že oni jsou zodpovědní za výchovu dítěte, tak jak to říkal Michal, a sdělil bych jim, aby nás v tréninku nechali pracovat, že máme ty nejlepší úmysly s dítětem, a trenérům, aby si udělali pořádek, aby se nebáli a udělali si pořádek, a hlavně, aby hořeli a zapálili ten plamen, který přeskočí na ty hráče. Děkuju. Michale Bardo? Já budu stručný a doporučoval bych rodičům, aby si vážili každé minuty se svým dítětem, protože žádná z nich už se nebude opakovat. Děkuju. Michale? Radost, vášeň a láska jsou přenositelné. Přenášejte je na svoje děti a buďte s nima v dobrým i špatným. Super. Já děkuju moc. Děkuju Zdeňkovi, Michalovi i druhýmu Michalovi. Děkuju i vám za to, že jste s náma byli součástí těchto dialogů. A těším se na to, že s náma budete dál sdílet otázky, které jste nám posílali, nebo nám je pošlete do mailu na trenéři@olympic.cz a my i nadále s nima budeme pracovat. Stačí, když budete sledovat naše stránky České trenérské akademie, které naleznete na www.trenéři.olympic.cz, a tam vás budeme informovat o tom nejnovějším, co aktuálně děláme. Děkuju moc, děkuju vám ještě jednou a přeji krásný den. Mějte se krásně. Naschle. Naschle.